Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás vítám u věšteckého pohlazení, ve kterém budu vykládat pomocí karet Anděle hvězdného Avalonu. Pokud mě odebíráte nově, tak vězte, že tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, jsou mým výtvorem. No a ve věšteckém pohlazení se budeme jemně dotýkat vrstviček naší duše a uvidíme, co nám tady dnes vyplyne. No video, tak tahle ta se tak úplně sklouzla. Cítím i tu druhou, tak i tu třetí tam dáme. A je to. Jsou takový skákavý dneska. Asi si je rozhrnu. Tak, první karta Faviel. Rozpuštění, utrpení mužů. Buď láskou, odezdej se naprosto celý tomu, co je. Minulost zmizí. Představ si, co vše můžeš dělat, jaké možnosti se ti nabízejí. Spoj se v duchu se svými mužskými předky, nadechni energii Faviela a pošli ji všem mužům bez výjimky. Je docela možné, že člověk v každodenním životě potkává někoho, nějakého konkrétního muže, který je třeba uzavřený nebo je podrážděný, nebo je nazlobený, nebo se k nám chová neúctivě. A samozřejmě nikdo neříká, jak se k němu máme chovat, nebo jaké stanovisko k němu zaujmout. A tahle ta karta vlastně říká, vzpomeň si na všechny takové muže, kteří tě provázejí tím životem. Mě tady štve tady ta rýha, ale já jsem teď musela rozložit obraz, že jsem kameru šoupnul trošku vejš. Tak to nějak napravím třeba do příště. Takže ten Faviel vlastně jako vyzývá člověka k tomu, aby si rozpomněl na tyhle ty muže a teď jim bez výjimky poslal tu energii. Tedy mám být láskou, mám se odevzdat naprosto tomu, co je, ne minulosti, mám si představit všechny své možnosti, jaké se nabízí mně samotnému, mám se nadechnout, spojit se s energií mužských předků, těch svých, musím je cítit za svými zády a to všechno propojím do krásné modré barvy Faviela a pošlu to v duchu všem těm mužům bez výjimky, kteří mě potkávají v tom mém životě a kteří jsou třeba zasmušilí, třeba smutní, třeba naštvaní, třeba agresivní. Jo, a já v duchu tam posílám tuhle energii Faviela. Proč? Do Fazahil, náruč tvé matky, obětí andělů. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje, pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti, každou z nich si prociť, pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. Protože nad zlým nemám kontrolu a protože nad tím nemám kontrolu, potřebuju to přijmout. A pak mám jednat. Jak? To říká ten Faviel. Takže v momentě, kdy nemám kontrolu nad tím, co se v mém životě děje, musím to přijmout. Jo, je tam tenhle ten zasmušilej, jo, je tam tenhle agresivní, jo, je tam tenhle ten despotický. Já to přijímám. Přijímám cokoliv se děje ve spojitosti s nima. A pak, nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. To je to samé, co se říká tady. Představ si, co vše můžeš dělat, jaké možnosti se ti nabízejí. Takže jde o to pro sebe najít ty možnosti, spojit se s energií Faviela. A proč? Protože mám obejmout celou situaci jako matka. Mám k ní zaujmout andělský přístup. Tedy nemám jít podle oko za oko, zub za zub.
To tyhle ty karty vylučují. Co z toho budete mít? Kagáš, světlice míru. Vy budete světlicí míru. Sdílej své nadšení, dávej lásku druhým, víc si hraj, děkuj za dobro a předávej ho dál. A hlavně dívej se sám na sebe jako na výherce. Jaké dveře se ti otevírají. Vyrovnej se s nároky tvého nadání a sám sebe dej nyní na druhé místo. Tak zaprvé naučíte se to, že nemusíte vždycky vyhrát. Naučíte se, že z dlouhodobého hlediska, z perspektivy nějaké dlouhodobé, je teď důležité dát sebe na druhé místo, aby se situace proměnila. Aby se proměnilo nastavení. To neznamená, že sebe nějakým způsobem potlačujete. Ne, vy jste si přeci představili všechny své možnosti, jaké máte. Pak jste přijmuli tu skutečnost, která se vám děje. Tím, že jste ji přijmuli, jste ji rozpustili a zároveň jste ji objali a poslali jste tam posilující energii Faviela. Co víc duchovně můžete udělat? To je poměrně dost velký duchovní krok. A tím vy vyšlete tu světlici míru a tímto způsobem vy předáváte duchovní lásku nebo lásku jako takovou druhým dál. A vy potom nejdete do žádného odporu, vy to přijímáte, tudíž jste vnitřně uvolnění a můžete mít nadšení, můžete mít lásku k druhým a můžete jim tu lásku víc dávat. Můžete si víc hrát a můžete se cítit jako výherci, ne jako poražení. A teď, jaké dveře se ti otevírají? To je výsledek, protože tady jste si vlastně oťukávali možnosti. Procitovali jste si, pracovali jste si s tím energeticky a tady se vám najednou začnou nějaké dveře otevírat sami od sebe. A je to spojené s vaším nadáním. Protože Kagáš říká, vyrovnej se s nároky tvého nadání. To znamená, nestěžuj si na to, že to je těžký. Tyjo, já už nemám sílu na tu masáž, mě už bolejí ruce. Chtěla jsi být masérka, masíruj. A pak se opečuj, ale nestěžuj si na to. Tyjo, mě bolí hlava, chtěla jsi pracovat za barem. Vyrovnej se s nároky tvýho nadání. Dobře, lidi ti tam asi pokuřil teda. To je asi postaru, já teď nevím jak vymyslet nějaký příklad, ale zkrátka vyrovnej se s nároky tvýho nadání nebo s nároky tvý práce, nebo zbytečný si stěžovat, že něco funguje tak, jak funguje v tom, co děláte, když to tak prostě je. Tak se s tím vyrovnejte. Jo, každý povolání má své plus, má své mínus. Patří to k tomu. A sám sebe dej nyní na druhé místo. Tady není jenom ve vztahu k tomu mužskému pesimistickému, ale že pokud se mám vyrovnat s nároky mýho nadání, tak potřebuji dát svoje ego trošičku stranou, potřebuji se nějaké věci zřejmě naučit, potřebuji se uskrovnit, potřebuji poustoupit dozadu a koukat se, jak to dělají druzí, abych se to naučil. Zkrátka je vidět, že se vám otevřou dveře, ale bude to vyžadovat určitou sebedisciplínu, abyste dosáhli toho, co potřebujete. Nicméně to už je další kapitola, to už je krok navíc. Vám postačí, když se vyrovnáte s tím, co vám ten život přináší. Faviel, Dofazahiel, Kagáš, to jsou tři krásné léčivé mantry, jména těchto andělů, které vám mohou pomoci. A já se budu těšit příště. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.